Dobrý den, sestry a bratři, vážení dámy, pánové, chceme srdečně vás všechny vítat v našem kostele, v naší římskokatolické farnosti Hlučín. A vás všechny, kteří jste si udělali čas, abychom se tady sešli a prodloužili si krásně atmosféru Vánoc a pokochali se novoročním koncertem. Rád bych mezi námi přivítal žáky, učitele, solisty a komorní orchestr Vejvanovského tady v našem kostele a popřál nám všem krásný hudební zážitek. Krásné odpoledne i ode mě za celou naši hudební školu a za všechny solisty, které dnes uslyšíte a za všechny, kteří koncert připravovali. Já jsem nesmírně šťastná, že se tady dneska potkáváme. V loňském roce novoroční koncert být nemohl jako spousta jiných akcí, takže nám uteklo spousta krásných oslav, které jsme měli na plánu. Komorní orchestr Vejvanovský měl v loňském roce výročí 45 let od svého založení. Výtvarný obor naší školy dokonce 55 let. Naše hudební škola bude mít letos velké výročí, takže to berte tak, jako že si to teď všechno vynahradíme. A budeme doufat, že už to bude lepší a budeme se setkávat častěji. Já jsem moc ráda, že stojíme v tomhletom a sedíme v tomhletom krásném prostoru a dnešní novoroční koncert začne duchovní písní. Uslyšíte od českého autora Bedřicha Wittermana duchovní píseň Oslavuj Pána. Byl to varhanní virtuos a zakladatel české varhanní pedagogiky. Zaspívána Petra Jančíková, na klavír ji doprovodí naše kolegyně Lucie Vitáčková a já už vám teď popřeju krásný a ničím nerušený poslech a krásný zážitek. Oh, awesome.
nikdy nebyla přerušena a i v loňském roce, kdy museli hrát před prázdným zlatým sídlem, byl koncert natáčen a přenášen téměř 90 televizemi do celého světa. To se nám dnes nepodaří, ale já doufám, že zážitek z toho budete mít stejný. Takže já už teď na pódium pozvu Vandu Peterkovou, naši nejmladší solistku violončelistku ze třídy Ilony Kučerové, a pak také našeho pana dirigenta pro dnešní den, který bude Pavel Kozel, a doprovod na čembalo obstará Karin Pasovníková. Uslyšíte koncert C-dur Antonia Vivaldiho, který je jeho první věcí. Thank you.
za malou chvíli uslyšíte orchestr, vzadu se připravují kytaristé, tentokrát je máme na vás dva, ať budou hrát jeden koncert. Vzadu na kytaru ladí a cvičí Filip Chojka a jeho pan učitel Antonín Vilič. Filip vám zahraje dvě části velmi oblíbeného koncertu D-dur, který vyvádí nám sám, a jeho pan učitel zahraje potom část třetí. O Vivaldim je známo, že byl kněz, narodil se za země třesení. Říkali mu rovnací AB kvůli jeho hlasu. A já vždycky říkám, že pro nás, jako pro ženy muzikantky, toho udělal strašně moc. Jelikož proto, že učil hudebním na něčem, co bychom dnes nazvali konzervatoří pro sirotky, a tím pádem pro nás napsal strašnou spoustu skladeb, a zatímco chlapci se učili řemeslu a něčemu užitečnému, tak talentované dívky se věnovaly hudbě. Tak tohle je pro nás, pro všechny, taková věc, která vlastně nám umožňuje to, aby jsme tady dneska seděli. Možná, že bez Vivaldiho by se dívky tak lehce k hudebnímu vzdělání nedostaly. Dnes budou hrát na kytaru muži a těch kytarových koncertů zase až tolik není. Tak si užijte to nejhezčí, co vám kytarová literatura barokní dnes může s námi nabídnout. Já poprosím pana dirigenta Pavla Kozla, Filipa Chojku a Tondu Viliše, aby vám přednesli Vivaldiho koncert D-dur. Thank you.
dnes tři čela. Říkala mi moje paní kolegyně Ilona Kučerová, která tenhle ten úžasný nápad měla, že ten koncert rozdělím, budeme mít tři skvělé solisty, spojíme tři hudební školy dohromady a komorní orchestr Vejmanovský obstará doprovod. Nápad báječný, provedení krásné, doufám, že to všechno vyjde, ale ještě se s vámi podělím o ten zvláštní příběh, který tady k tomu koncertu patří. Odborná hudební veřejnost ví, že moc literatury z tohoto období pro violončelo ani violu nemáme. Žádný pramen nehovoří o tom, že by se za života Johanna Christiana Bacha tento koncert hrál. Poprvé byl vydán v roku 1925, byl editován a instrumentován francouzským violistou a skladatelem Henri Cazadesem. Omlouvám se frančinářům za výslovnost, trénovala se jenom s Googlem. Takže nevíme, jak to ve skutečnosti s tímto koncertem bylo. Jestli to bylo violistovi líto, že nemáme co hrát, a tak objevil nějaký nápad a dopsal si to, anebo skutečně někde našel rukopis, který do té doby nebyl vydán, těžko říct. Možná, že to tajemství je na tom také zajímavé, ale v každém případě hudba je to krásná a violončelisti i violisti ji mají moc rád. Takže první z tří čel bude žák naší hudební školy, bude to Jan Poštulka a už se vzadu na nímilivě připravuje, zahraje nám první větu. Potom poprosíme o výměnu a já vám něco povím dál. Takže první věta krásného čelového koncertu, ač nevíme, jak je to s tím autorstvím, ale možná, že je to tak v pořádku. Za doby to bylo úplně běžné, že po prvním uvedení díla se stalo veřejným majetkem a úpravy se dělaly jakékoliv, kdykoliv a bylo to považováno za čest, třeba někdo citoval. To až my si děláme dnes starosti s tím, kdo je autor, možná už je autorskému zákonu. A já už nebudu zdržovat. Honzík Poštulka, koncert CMO, první věta. Thank you.
přijde krásná čelistka na krásnou druhou větu. Když jsem říkala, že máme tři čela, tak máme dva solisty a jednu solistku. Tentokrát je to návštěva ze základní umělecké školy Jatimov. Zahraje nám Sára Musalková ze třídy paní učitelky Sáru Mrázové. Nespletla jsem to. A k té druhé větě z tohoto koncertu se s vámi potřebuju podělit o svoji vzpomínku na to, když jsem hrála já. Když jsem hrála tento koncert na konzervatoři, asi ve druhém ročníku, tak můj pan profesor mi motivačně tvrdil, že tahle ta věta se hraje ve vídeňské filharmonii, když přijdete na konkurs. Moc jsem mu to nevěřila, ale jelikož jsem se s tím docela naučila, aby to znělo tak, jak to mělo znít, tak jsem pochopila, že to není o těch notách, ale o těch mezerách mezi nimi a o tom, co tam dokážete vložit. A tahle ta nádherná melodie je přesně ta, která ve mně vyvolává ruzí kůži. Doufám, že ji budete mít také. Thank you.
veselé, bývají rychlé a bývají to většinou věci, které jsou technicky obtížné. Často to bývá frajeři. A musím říct, že když jsme v úterý na zkoušce slyšeli solistu, za kterého za chvilku uslyšíte vy, tak jsme velmi pochválně poučeni, protože to byla frajeři. Takže za malou chvíli přijde Petr Socha, tentokrát ze základní umělecké školy v Kopřivnici. Petra učí tatínek, také Petr Socha, a zahraje vám velkou frajeři. Zahraje vám třetí větu z krásného koncertu Cermon Christina. Thank you.
skladba dnešního koncertu. Tentokrát si zahraje komorní orchestr Vejvanovský skladbu Sám. Žádné solisty nemáme a uslyšíte rumunské tance Béla Bartóka. Béla Barták je známý maďarský skladatel, hlavně etnomuzikolog a podobně jako Leoš Janáček se věnoval hudbě inspirované folklor hudbou lidovou. Lidové písně sbíral, zapsal přes 3000 maďarských písní, spoustu písní slovenských, valašských, tureckých, transylvánských. A my vám dnes nabídneme rumunské tance, které poprvé zazněly v roce 1915. Jsou zvláštní tím, že Barták je zapsal podle toho, co slyšel hrát dva transylvánské houslisty. Jejich melodie mě inspiroval celou tuto skladbu, která má několik částí, vy z nich uslyšíte čtyři. První je tanec s holí, pak šerpový tanec a ještě dva, které patří k tradičním transylvánským tancům, mají velmi složité názvy a to se ani neopovážím vyslovit. Ale co je zvláštní, je, že by měli zaznít jeden za druhý. Jenomže to by znamenalo, že to všechno musíme umět z paměti, protože bychom nestíhali otáčet stránky. To asi dnes nedokážeme. A tak zastavíme uprostřed a pak budeme pokračovat. A tudíž nestihneme Bartókův požadavek na to, aby jsme to zahrali správně rychle. On totiž, jak ten folklor znal, tak trval na tom, aby zněl tak, jak v cigáni hráli. A toho bohužel nejsme schopni. Uslyšíte krásnou verzi, která je
Vám všichni, kdo jste pomáhali s tím, aby se dnešní koncert mohl uskutečnit. Vám všichni, kdo posíláte své děti do hudební školy, aby my jsme mohli pro vás chystat takovéto koncerty. Já v tuhle chvíli moc děkuji také za tento prostor, který jsme mohli využít. Moc děkuji všem, kdo nám podporovali a teď už poprosím, aby se za mnou přišli všichni, kdo mají dnešní koncert na svědomí. Poprosím všechny solisty Petru Jančíkovou, poprosím naši korepetitorku Lucii Vitáčkovou, Filipa Chojku, Honzu Poštulku, Vardu Peterkovou, prosím, pojďte k nám. Odpoledne a za celý náš orchestr i naši školu se s vámi loučím.